Hi everyone. Dneska se spolu podíváme na přídavná jména, která končí na ing, přídavná jména, která končí na ed a jak se od sebe liší, kdy se které používá, jak se říkají a podobně. Takže přídavná jména s ing, přídavná jména s ed, surprising, surprised. To ed se na konci čte jako id, jenom po t a d. Říkejte si se mnou excited, excited, frustrated, frustrated a interested, interested. Excited, frustrated, interested. Po všech ostatních zvucích, než jsou t nebo d, se ed čte jako t nebo d. Dělá se to proto, že zatímco tady by vám zbyly dvě t nebo td vedle sebe, museli byste říkat třeba excited. To by se říkalo blbě, tak tam dáte i. Toto oddělí excited, frustrated, interested. Tak tady nemá smysl to oddělovat, nebudou to dva podobné zvuky od sebe, takže si řekneme surprised, surprised, bored, bored, worried, worried, depressed, depressed, annoyed, annoyed, alarmed, alarmed. Mrkneme se na nějaké příklady. Máte tady nudnou situaci a znuděnou studentku. Učitel i hodina jsou v tomto případě boring, způsobují nudu, jsou nudní, boring. Studentka je z toho celá bored, znuděná. Boring, nudný, způsobuje nudu. Bored, znuděný, zažívá nudu. Jdem dál. Máme tady úžasný vzrušující výlet. Ten výlet je exciting, způsobuje tady to nadšení a všichni, co na něj jedou, jsou z toho celý excited. Situace je exciting, oni jsou excited. Tady máme otravnou situaci. Bratříček je annoying, otravný. Holčička je z toho annoyed, otrávená. Ten, co to způsobuje, má ing, annoying. Ten, co to jenom procituje jako výsledek toho druhého, je ed. Annoying, annoyed. Situace s počítačem je frustrating. A ona je z toho frustrated. Ten, co to způsobuje, má ing. Ten, co to pociťuje, má ed. A tady tenhle objekt je surprising, překvapivý. A ten muž je z toho celý surprised, překvapený. Surprising. Surprised. Ten, co to způsobuje ten pocit, má ing. Ten, co to zažívá, má ed. Tady, interesting. Stéblo trávy, interesting, zajímavé. Kočka je celá interested, zaujatá. Občas mi lidi říkají, I am interesting, bla, bla, bla. Jsem zajímavý v něco. To nechcete pravděpodobně říct, to je trošku namyšlené. Řeknete, I am interested in bla bla bla, mě zajímá to a to. Já jsem zaujatý tím a tím. I am interested in sport, zajímá mě sport. I am interesting, jsem zajímavá. Podíváme se na GIF ze seriálu Doctor Who. OK, so with the understanding that that was pretty alarming, don't be overly alarmed. OK. Tak i když chápeme, že tohle bylo poměrně děsivé, znepokojivé, nebuďte znepokojení. Nebuďte příliš znepokojení. Vidíte? Alarming, znepokojivé, způsobuje znepokojení. Alarmed, znepokojení, zažívá znepokojení. Dáme si opakování. To stéblo trávy je pro kočku. Interesting. A kočka je tím pádem interested, jasně. Ta hodina a ten učitel jsou boring, studentka je bored. Ten výlet a ta situace jsou exciting, ta rodinka nebo ti lidé jsou z toho excited. Bratříček je annoying, holčička je annoyed. Situace s počítačem je frustrating, frustrující. Ona je z toho
Frustrated, frustrovaná. A ty zuby a ta situace jsou surprising. A ten muž je z toho surprised. All right, so that's all from me. Thank you very much and see you next time.